Každý rok pravidelně navštěvuje naše televize vyhlášení nejlepších sportovců města Velká Bíteš. Akce má pokaždé velmi slavnostní charakter a hlavní ceny udělují významné osobnosti. Letos například olympijský vítěz Lukáš Krpálek. Jubilejní 10. ročník sportovce roku města Velká Bíteš zná své vítěze. Na tradičním sportovním plese získal nejvyšší ocenění v kategorii trenér roku Ondřej Blaha. V kategorii družstev vyhrály moderní gymnastky a ocenění za celoživotní práci bylo uděleno in memoriam paní Haně Vaverkové. Hlavní cenu a vítězkou ankety pro rok 2016 se stala Martina Havlíčková. Já mám určitě velkou radost z toho, znamená to pro mě, že jsem konečně pokořila nadvládu chlapů, která v téhle anketě panovala, protože za 10 let, co se tohle dělá, tak to vyhrály pouze dvě ženy, takže jsem určitě ráda, že jsem mohla být jednou z dalších žen, který porazili takhle chlapy v takovéhle soutěži. V kategorii junior a absolutním vítězem ankety roku 2016 hlasování pomocí SMS zpráv se stal junior Petr Mladý. Jsem hrozně rád, ale ty hlavní výhry pak přijdou na těch soutěžích a závodech. Za tím vším stojí tvrdá práce. Judo u nás v rodině vlastně dělají všichni tři děti, takže to je takový rodinný sport teďka. V poslední době se objevují noví a noví sportovci, kolektivy, kteří ten sport dělají opravdu na vysoké úrovni. No a já si myslím, že ty příklady toho, co jsme tady dneska viděli, těch dětí a těch sportovců, kteří nás budou možná reprezentovat, anebo to dělají pro zábavu a pak budou dělat něco jiného, tak já si myslím, že to je dobře. Proto jsem tady jezdím tak rád a rád ty ceny předávám. No a s Krpálkem, no to je paráda. Poslední zlatou hvězdu do chodníku slávy před restaurací u Raušů získal olympijský vítěz judu Lukáš Krpálek, který na sportovním plese předával hlavní ceny nejlepším velkobítežským sportovcům. Já jsem hrozně moc rád, že můžu takhle sportovcům udělovat nebo předávat nějakou cenu, protože vím, kolik obětování tomu sportu to stojí. Mně se líbí hodně hlavně to, že se lidi znovu potkávají, že to není neosobní, že se znají, že si dají pivečko, panáčka, je tady výborná muzika, výborná moderace, už to začíná, Standa Hložek za chvilku, takže je to super. Strašně to utíká, ples je 8. a anketa už je 10. ročník, je letos jubilejní, ani se mi tomu nechce věřit, připadá mi, že když jsme předávali prvnímu sportovci cenu, což byl Tomáš Ouředníček, velmi slavný veslař, tak že je to už 10 let, nechce se mi tomu věřit, opravdu ne. Hlavním hostem 10. sportovního plesu byl zpěvák Stanislav Hložek.